Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa ze hry PlayUnknown's Battlegrounds. Pokud tuhle tu hru neznáte, tak je to vlastně docela podobná hra. H1, vlastně ta hra se jmenuje H1Z1, je to vlastně něco podobného. Je to asi známější hra. Tato hra je zatím ještě v předběžném vývoji, takže na tom vývojáři a autoři ještě pracují. Není to úplně vyladěné, jsou tam nějaké bugy. Hlavně ta optimalizace je zatím docela na hovno, protože se to sem tam seká, hlavně teda hned ze začátku, když letíte letadlem a když z toho vyskočíte padákem, tak to hodně seká, uvidíte sami. Já jsem to trošku snížil ty detaily, takže to. Jinak je to survival akční hra, vlastně je to víceméně hra o přežití. A je to multiplayerová hra, je to PvPčko. Vlastně bojujete proti nebo hrajete proti ostatním hráčům. No a já myslím, že bych už to nemusel obkecávat a mohli bychom se vrhnout na to. Uvidíme, jak mi to půjde. Teďka poslední hru, co jsem zkoušel, tak jsem dopadnul docela dobře. Vlastně tam je nějakých 97 nebo 98 lidí, kteří... No uvidíte sami. Tak, dáme evropský sten, dáme solíčko a jdeme na to. Jak tahle ta hra se dá hrát samozřejmě s přáteli, dá se hrát duo, dá se hrát ještě ve skupině, myslím, že po čtyřech nebo po pěti. Teď si nejsem jistý, já jsem zatím hrál jenom solíčko. A uvidíme, jak mi to půjde. Je to hodně individuální, je to samozřejmě o taktice, je to o tom, jo, hodně o štěstí, protože jednou se mi už stalo, nebo dvakrát, že jsem se skočil zrovna tak blbě, že jsem si ani nestačil sebrat nic. ani zbraň, ani žádnou helmu nebo vestu, okamžitě mi někdo se střelil. Takže je to hodně i o štěstí, o taktice, však uvidíte sami. Tak tohle je vlastně takový load, kdy vlastně se čeká na to, na hráče, že jo, kdy se dostanou do hry. A potom vlastně, co tady děláš, hej holka, nebuď taková akční, jo. Tak vlastně hra začíná tak, že vlastně letíte letadlem a prostě si vyberete nějakou část toho ostrova, je to vlastně ostrov, úplně prázdný, zničený ostrov, jsou tam vlastně trosky domů, aut, zničených aut a tak dále. No vy vlastně se skočíte z toho letadla a vlastně si vyberete nějaký dům, vylutujete ho, vyberete si nějaké zbraně, pokud tam jsou, tak já se skočím. Tak jsem zvědavý, kde mě to hodí. Nějak je dobré se dívat, kde právě kdo letí. Ať neletíte někde do stejného domu. Říkám, je to hodně individuálně, hodně o štěstí. Musíte vám dobře, nebo musíte zvládnout hlavně ten začátek, dobře se vybavit. Jak to vypadá? Někdo letí. Vypadá to, že poblíž by nikdo nemusel být. Takže bych mohl v případě, že bych se mohl v klidu vyzbrojit, uvidíme, doufám, že tady nikdo není poblíž. Já musím říct, že jsem nemyslel, že mě to bude bavit, ale ten styl her, ale musím říct, že je to docela dost zajímavé, je to hodně, o tak, co tady máme? Máme tady nějakou zbraň, když to je docela na hovno. Máme revolver. To není moc dobrá zbraň. Chtěl by to nějakou lepší. Myslel jsem, že mě to nebude bavit tenhle ten styl her, ale potom jsem si to zahrál a musím říct, že je to dost dobré. Že je to dost dobré. Tak přebijem si. Chtěl by to ještě samozřejmě nějakou vestu nebo něco. Ty vole, jsem se lekl, že tam někdo je. Jinak máte tu vlastně nějakých 98 nepřátel, kteří vám jdou po krku a do toho ještě vlastně se vám na mapě ukazuje tyhle ty pole, do kterých se musíte dostat, jsou to vlastně takové bezpečné zóny, protože v případě, že se do ní nedostanete, tak vás ještě do toho zabijí takové elektrické pole asi, nebo
nebo něco takového, je to nějaká taková elektřina, která vám potom bere životy. Počkej, byl jsem v tom? Ne, nebyl vlastně, to nemělo schody ten barák, tak ukáž, co máme tady nahoře. O, ty vole, tady nic není, pořád, o, ty vole, to trefa do černého. Tak, máme tu nějakou zbraň, ale chtělo by to... Kurva, ber to! Tyvo, proč to nebere do piče? Tak, dobrý. No nic. Ale potřeboval bych nějakou vestu do prdele. Nějakou vestu a... Nějakou helmu nebo něco, protože teda tak jsem docela... Docela dost snadný cíl teda. Či, doufám, že tady není někde nějaký sniper hned a nesestřelí mě. Tak, co mám ještě tady? Jak vidíte, že pomalu a jistě, o, tady máme nějaké gatě. Ale to nechci, já potřebuji helmu, kurva, dělej, potřebuji helmu. No, zatím nemám ani batoh, nic. Chtělo by to. Tak, učej, kudy jdu? Kde jsem? Aha, ty vole, jsem docela daleko od toho, toho. Kolik mám? 3 minuty. A tam máme nějakou motorku. Jak je dobré si sehnat vždycky nějaké auto nebo nějaký dopravní prostředek. Tak, co tu máme? Nějakou tu motorku. No, co to je? Aha, to je nějaká taková... Dvojkolka, motorbike. Aha, to je dokonce pro dva. No, když hrajete duo, tak... To určitě hodí. Jo, já si to tu zaparkuju a doufám, že mi to tu někdo neukrade. Potřebuju luťando nějaké. Co tu máme? A to nejde vzít. O, do piče. Střelba, střelba, to není dobré. To vůbec není dobré. Pokud slyšíte střelbu a nevidíte toho dotyčného, tak je to docela hovno. Vole, ale já nemám nic, jo. Nemám vůbec nic, žádný loot. Co tu máme? A tady máme batoh. Aspoň něco. A ještě by to chtělo nějakou tu vestu, anebo... Nebo helmu, aspoň ať mám víc toho, že? Ať mám víc obrany a víc životu. A někdo nepřijde a okamžitě mě nesestřelí. Ty vole, tu nic není. Do toho ještě, kolik mám, 2 minuty? Ty vole, jsem docela daleko od toho se... A tady máme helmu. Helma, dělej, ber to. Ne! Tak, helma, dobrý. Nějaké ty náboje. Co tu ještě máme? Tak, já tu máme 83 nábojů. Dobrý. Tady máme docela málo nábojů. Ale nemám žádnou vestu, nic. Takže na hovnu docela. Tady mám ještě minutu, potom ty vole, měl bych asi vyrazit, pomalu, ale jistě. Protože si... Jestli mě to dožene, což mě to určitě dožene, to pole. Tak jsem prdeli. Jak když tak dejte vědět do komentářů, jak se vám tahle ta hra líbí, jestli už jste ji někdo zkoušeli třeba. Jinak musím... O, tady máme nějaké auto, takže bychom... Jo, vezmu si autíčko. Každé to použitelné. Není, do piče, já tam mám vlastně tu motorku. Nebo ten motorbike. Opo, co to kurva? To bylo 55 vteřin. Hej, kde já jsem to zaparkoval? Do piče, jsem kretén. Tady někde, že? Já jsem zdupal teďka, jsem měl hned na to... Hned na sednout a fičet. Jsem na to úplně zapomněl, že toto... Že tady mám někde ten motorbike. Já doufám. Nebo tady máme auto? Ne, nepojízdné. Takže smůla. Nebo doufám, že mi to nikdo neukradnu. Ne, dobré. Mám to tady, jedu. Jelej, nasedej, kurva jeď, ne, ty jsi debil. Tak dobrý. Tak jedu vůbec správným směrem, ne do piče, jedu úplně jinde. Potřebuji je tam tím směrem. Tak kolik ještě, 57 lidí je na ostrově, hm? To je šerost, kolik máme, ty vole, já jsem kretén, já to převrátím, ne? Ještě se, do piče, tak to jsem zdupal, ježišmarja, jsem takový kretén. Ještě jsem si navíc ubral životy. Do prdele. No, tak to vypadá se mnou blbě. O, do piče, teďka slyším auto. A tady, do prdele.
moje mužka stojí za hovno a jsem mrtvý. Tak to byla docela rychlá hra. 55. místo. 98. Tak to bylo rychle, no. Tak to bylo rychle. Tahle ta hra se mi vůbec nepovedla. Jo, tohle je hodně. Hodně individuální, kdy se vám ta hra povede, že skončíte na dobrém místě. Zatím se mi to ještě nepovedlo vyhrát teda tu hru, že jsem neskončil první. Nejlepší místo, co jsem měl, myslím tak, myslím, že deváté. Nebo ne, páté vlastně, jo, pátý jsem skončil jednou. A to si myslím, že je hodně dobré. Tak, dáme ještě druhou hru, vidíme, jak dlouho bude trvat, říkám, ono je to hodně. Hodně záleží na tom, jak se vám zrovna ta hra podaří. Nejdůležitější je podle mě chytnout ten začátek. Když máte dobrý začátek a seženete si dobré věci, seženete si auto, tak máte potom velkou šanci, že uspějete, že skončíte na dobrém místě. Ale pokud to nechytnete hned ten začátek, jako já třeba teďka, když jsem tam nemohl sehnat nic pořádně. Co tu mám? Jo, tady mám oblečení. Já bych si měl posehnávat nějaké oblečení. A tady je ozim vždycky triků a... Chtěl by to nějakou bundu nebo něco. Ostatní, kdy to ostatní mají. Tady dokonce je nahatej, ty vole. Jinak věřím, že vývojáři to ještě... Že to vývojáři ještě vytuní tu hru. A že to bude dobré. Já myslím, že ta hra není špatná. Jinak stojí na Steamu nějakých 29 eur nebo 30 eur. To není zase tak moc. Ale samozřejmě je to v předběžném vývoji, no, takže není to vylazené úplně. Tak, jdem na to. Tak, doufám, že tentokrát najdu nějaký barák, kde bude toho daleko víc. Že nebudu hledat po půlostrově. Luťando. Tak. Že bych ještě počkal. Když už vyskakujou. Tak. Jak to vypadá kolem mě? O, teďka trošku lágy. Jo, při tom seskočení z toho padáku, z toho letadla. Tak to docela laguje. Jak to vypadá? Vypadá to, že kolem mě nikdo. Aspoň jsem si nikoho nevšimnul. Tak, otvírám padák. Tak, otvírám padák. Tam to vypadá tak zajímavě, možná. A doufám, že... Ty vole, do piče. Ten hovno. Zkusím tady. Vole. To vypadá zase na hovno hra. Tak pojď. Doufám, že tady bude aspoň něco. Či to jsem já, že? Jo, to je můj stín. Dobrý. Kde to skáčeš do píče na barák? Dělej. Tak, dělej. Pojď. Doufám, že tady bude aspoň něco pořádného. To velký barák, takže tady máme bandáž, dobrý. Tu máme nějaký painkillery. To jsou vlastně nějaké léky asi nebo něco, tak co máme tady, chtěl by to nějakou zbraň? Kurva, tady nic není zás do prdele. Či? A to není helma, já jsem myslel, že to je aspoň helma nebo něco. Ty vole, tak to zase bude asi rychlej ryb. To zase bude asi rychlej rypec. Jak to vypadá tady? Vole, tu nic není v tom baráku. Jsem si zase vybral pěky na hovno místo. No, ale teďka sotva bez tak vylezu, tak už mě někdo sestřelí. Ty vole. Co asi to vybírám za baráky, ty vole. Počkej, co tu je nějaká bunda? Dáš o nějaká kožená bunda. Máme nějaký granát, ale ty vole, já furt nemám žádnou zbraň. Prdele, jestli teďka vylezu a někdo mě sestřelí, tak... Jinak to vypadá stylově ta bunda. Ty vole, takovou koženou bundu. O, tady máme vestu. Je vesta, tu si vezmu.
Ty vole, já nic nemám, hej. To je v prdeli, to teďka chcípnu hned. Piče! No. Kurva. Tak to bylo rychle. No do prdele, tak jak dlouho to trvalo ta hra? 2 minuty? O, tak to se úplně nepovedlo. To mohl bych dostat nějakou hru, ve které vydržím aspoň 20 minut. Ne, vypadá to tak. To je zrovna teďka, jak natáčím, jak dělám epizodu z toho. Tak se mi zrovna nedaří, ale jinak kolikrát se mi zadaří, že fakt skončím do toho 20. místa a i líp. Ale teďka se mi nedaří, no říkám, je to hodně o štěstí, no. Musíte chytnout dobré luťando. Vybrat si nějaký dobrý barak, kde fakt je hodně věcí, hlavně chce to rychle získat nějakou zbraň a obranu, že? Jako vestu, helmu a batoh získat, že jo, ať můžete sbírat to luťando a ty náboje. To jsou teda playe zatím. Tak, jdeme si zaboxovat. Do někoho, pojď. Pojď tam, pojď. To je nějaký týpek už ze zbraní. Pojď, to bude dobrý. Trošku ohně. Ty vole, takový Ghost Rider trošku. Kdyby mi hořela hlava, že? Tak by to byl Ghost Rider. Ty vole, kámo, jak můžeš žít? Pojď. Ty vole, fight. No, ty vole, to je jak klíčko s někým. Tak, doufám, že tentokrát do třetice už ta hra bude stát za to. Že to nebude epizoda plná zklamání a plná selhání hlavně. Tak, chtělo by to někde něco opuštěného. Tak jak to vypadá kolem? No, tady je někdo. O, ty vole. Chtělo by to vybrat nějaký opuštěný barák nebo něco. Zde nebude tolik, jak to vypadá kolem mě. Co tam ten barák? Ty vole, to zase bude. Už to zase vidím, že zase přiletím do baráku. Zase tam bude úplný hovno. To je nějaké auto, ale nevím, jestli to bude pojízdné. Doufám, že zase tady někomu se skočím rovnou do toho, na mušku. Tak, pojď. Tak, teď jsem zvědavý teda. Tak, otevřít. Co tu máme? Tak, máme tu batoh. Co tu máme? Helmu, super. Hej, teď jsem to vzal, tu helmu, dobrý. Tak, co tu máme dál? Ty vole. No, tady máme nějakou zbraň. Tu máme batoh, jo, to jsem vzal, ale není tu zbraň. Ty vole, tu se někde střílí. Tak, painkillery. Tady máme aspoň, tady tu zbraň, aspoň něco. Ale, ty vole, tady už se někde střílí. No, jinak tady zase toho moc není, no, abych řekl pravdu. Co máme tady? Oh, ty vole, pojď. Ber to. Tak, kdykoliv máme 60 nábojů, to je nice. Tak, teďka by to mohlo být dobrý. Ale ta hra, i když už slyším, že se tu někde kolem mě střílí. Tak, musíte hlavně dávat hodně velký pozor, protože... Bo ty to jde hodně rychle dolů nějak. Protože, co tu máme nějakou bundu, ukáž mi to, tak, nice. Co tu ještě máme? Už asi nic moc. Ještě tady už je... No, tady už je venek. O, co tu máme dál? Revolver nějaký. O, náboje, super. Tak teď to vypadá, že by to mohlo být docela dobrý play.
Tak, jsem v bezpečné zóně, což je dobrý. No ale ty to jde kurňa nějak rychle dolů, ne? Tak. No, doufám, že... Kam, vlastně tady tuhle tu hru můžete převážně... Převážně části, nebo části té hry... Hrát i bez zabíjení. Jen se prostě vyzbrojit a potom se připravit hlavně na tu poslední část, kdy vlastně už se ten... Úsek toho ostrova snižuje, vlastně když se to zmenšuje, to bezpečné pole. A... Potom musí to rozdat mezi ostatníma, no. Tak. Co tam ten barák? Takže jak to vypadá? Chtělo by to nějaké bandáže a nějaké... Nějaké lékárničky. Nějaké letadlo. Jak jsou tu vlastně takové zóny, kdy vlastně tam lítají bomby. Red zone, jo, to je ta, vlastně ta červená zóna, kdy tam vlastně potom přistanou různé bomby a není dobré tam být, no. asi tak to stačí říct. Není dobré se v té zóně zrovna nacházet. Tak jak to vypadá se mnou? Dobrý. Co tu máme? Tak pozbíráme všechno, co jde. Tak, 66, no teď už je to snad lepší, teď už to snad bude nějaká lepší hra. Docela rád bych ji někoho zabil. Tak, co tu máme, chtěl by to sehnat nějaké auto. Chtěl by to sehnat nějaké autíčko nebo o, to piče, co to? Slyším nějakou střelbu, ale nikoho nevidím. Mně se strašně líbí na té hře ta atmosféra právě. Že vlastně jdete úplně prázdný ostrov a jenom čekáte a čekáte, odkud přiletí nějaká kůlka nebo odkud vás začne někdo kropit. Či já jdu úplně blbým směrem, já jdu spíše z toho, abych měl jít zpátky. Ajajaj, pozor, slyším střelbu, to není dobré. Já jsem tady moc na otevřeném prostoru, bych chtěl spíš se schovat někde. Musím dávat pozor hlavně kolem sebe, protože... Někam střelba jde slyšet, ale... To vole, nikdo tu není. Asi někde v dálce. A ještě minuta, vlastně potom... Potom vlastně začne se to zmenšovat, to území toho ostrova. Čím hra plyne, tak tím se to zmenšuje. A potom už je to těžší a těžší přežít, jo. Teďka je to z začátku jednodušší. Když teda máte štěstí, tak se vyzbrojíte. A postupujete dál. Do té safe zóny. Do té bezpečné zóny. Ale potom už to začne být horší a horší. Asi tady jsem byl, ty vole, že? Jo, to je ten bar, kde jsem byl. Takže bych měl postupovat asi dál, kaž? Jo. Postupujeme dál. 10 sekund, ty vole, hej, je tady někdo? Prdele. Mám takový blbej pocit, že za chvilku mě někdo spraží jak popcorn. No a tady máme něco. Máme nějaký baráček, to je ukaž. No, jsem pořád v bezpečné zóně, v klidu. A že to teďka hodně kleslo ti přeživší. Že tady už těch lidí moc není na to, že... Na to, že... Co tu máme? Hodili by se mi nějaké bandáže a něco takového, ať si můžu potom případně oživit. Nabrat životy. Protože, to bylo, tady někdo už byl? Nebo to jsem byl já? Asi jo, to asi jsem byl já tady.
Jak to vypadá? Jinak hrál, kdo z vás hrál H1Z1? Jestli jste hráli někdo, jaká hra je teda lepší, ta je tohle nebo H1Z1, pokud někdo teda hrál obojí, tak jestli třeba nějaké srovnání tady má. Můžete když tak napsat do komentářů, já jsem H1Z1 nehrál nikdy, ale viděl jsem to párkrát na jiných, nebo u jiných youtuberů nebo streamerů a jako líbilo se mi to celkem. Ale tady já jsem si říkal, když tady tahleta hra je v předběžném vývoji, kdybych to mohl vyzkoušet, zahrát si to jen tak pro prdel, že jo. A musím říct, že mě to docela baví. Ani u toho nějak nerageuju, protože víceméně tady je to rychlovka, když vás někdo zabije, tak je konec hry, že? Musíte se, rozbujete se znovu, a samozřejmě horší je asi, když třeba už jste blízko vítězství a potom vás někdo zabije, tak to vás asi nasere daleko víc, než když je třeba 50 lidí jako teďka a někdo vás zabije, tak vám to je celkem uprdel, že vás někdo zabil, ale když už jste třeba, když už je třeba 5 lidí posledních, a někdo vás zabije a jste před tím cílem, tak vás to asi nasere víc, no. A doufám, že se mi někdy podaří to vyhrát. Zatím říkám, nejlepší místo, co to, tak jsem byl pátý. A to je zatím nejlepší vlastně umístění, co jsem kdy měl. Tyba, chtěl by to auto sehnat. Ukaž, jak to vypadá, ještě se to nezmenšilo ani. Ty, to je nějaké pomalé, ne? Přijde. A nějak je to víceméně hodně takové... Počkej. Já jsem kokot, já se ani netrefím do něho, hej. Ty vole, 50. místo. Ah, ty vole, ta muška moje, to je bída, fakt. To je bída. To je velká bída. Já jsem taková lama, hej. To není možný. Já mám na mužce, když on, nevím, jestli jsem ho trefil, nevypadalo to. Jsem mu možná ani jednou netrefil, ty vole. Tak co, ještě jednu hru? Asi dám ještě jednu hru. No, teďka se mi moc nedaří. Tak, co tu máme? Tady jsou vlastně různé servery, toto je... Severní a centrální Amerika. Co tu máme? Tady je Oceánie, Asie, Evropa. A tady je... Nebo ne, toto je... Aha, toto je Jižní. Ne, Jižní a Centrální Amerika. Tady máme North Amerika, Severní Amerika. Tady máme Evropu, dáme Evropu. Na evropský server. Tak, asi poslední hra. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Počkej, jo, dobrý. Tak, už se to loaduje. Tak, jsem zvědavý teda teďka. Zatím jsem teda nepředvedl moc dobrý play, ani v jedné z těch her. Pojď. Ty vole, ze mě byl boxer, dějte jak mu dávám. Nějak vlastně si tady můžete zapnout i voice chat. Vlastně, jo, tady můžete mluvit s ostatníma. A slyšíte vlastně ostatní, jak vám potom třeba nadávají, když je zabijete nebo něco. Ale já jsem si to vypnul, protože mě to nějak moc extra nezajímá. Nepotřebuju se bavit s lidmi, vlastně většinou jsou to spíše cizinci, kteří stejně kolikrát nerozumím ani, takže nasrat.
Tak jdeme na to. Poslední hra. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Teďka nám dokonce prší, což je úplně na ovno. Doufám, že se to nebude nějak moc extra sekat, že tady třeba vlastně ty efekty toho deště. Tak co se skakujem? To vypadá, že už se skakujou. No, teď třeba. Tak. O! Docela pěkný škubanec. Jinak by to chtělo asi hrát častěji, ať se tak nějak člověk do toho víc dostane. Ať vím tak nějak, kde jsou třeba nějaké dobré looty, když ono je to asi... Ono je to asi po každé jinak přece jen. Že to není vždycky na stejných místech ty zbraně a to, že se to po každé změní, po každém loadu do jiné hry, nebo se přihlásíte do nové hry, tak se to asi změní všechno, celkově to umístění toho lootu a těch věcí a tak dále, že to asi není nic stejné. A kdo ví, říkám, jsem toho za stolí neodehrál, takže nemůžu říct, že bych byl nějaký zkušený hráč téhleté hry. Opravdu jsem toho zatím moc neodehrál. Co tady máme? No, vypadá to, že tady máme zase velký hovno. Máme nějakou zbraň, ukáž. Náboje. Tak mám z nábojů. Teď to vypadá, že máme helmu. Tak, co ještě? Chtěl by to nějakou vestu. Boty. Nějakou lepší zbraň, tady máme batoh. Co to jsou? Vypadá, že nějaké náboje do brokovnice. O, co to tu máme? Tak ukáž, 20 nábojů do brokovnice. Tak co ještě? Co to ještě máme? A tady už se střílí. Tak vezmeme si bundu. A máme nějaký ballistic mask. Máme nějaké rifle. No, moc toho tady není. Teďka tady někde poblíž se zase střílí do prdele. Mám docela strach vylézt. Asi vezmu radši brokovnici, jestli tady někdo je. Co máme tady? Že tady už jsem byl, že? Já jsem ještě nebyl, tady jsem nebyl? Nebo tady jsem teďka byl, hej. O, co tu máme? Já mám co za batoh? A to je to samé asi, že? No, chtěl by to nějakou lepší zbraň asi. Ukáž, o, že by? Ukáž. O, 90 nábojů, nice. Máme i scope, že by? Kde ho mám? Až? Co tu ještě máme? Počkej, já se tu podívám na mapu ještě. Kde jsem? Já jsem přímo uprostřed, tak to je nice. To je nice, takže teďka nemusím ani moc řešit. Ještě by to chtělo nějakou vestu sehnat. Jak to tady vypadá poblíž? Jak jestli to hraju úplně na hovno, tak se omlouvám, jako vím, že to hraju na hovno, ale omlouvám se za svoje pleje, jsem opravdu noob. Ale tak nějak to spíš hraju ze srandy a z toho, že mi to přijde docela zajímavé, tahle ta hra.
se mi to líbí, tenhle ten žánr. A určitě to plánuju hrát častěji, možná pokud třeba bude o to zájem. O, piče, piče. Co to? A teď kde? To se mi nelíbilo, ten střel. O! To je zmrt. O do pič! Co? Odkud? To je buzera, no to obešel nějak. A do prdele. Ach jo, no nic no. Ach, ty vole. Ty vole, já jsem takový kretén. Místo abych ho zabil, jak jsem ho měl na mužce, tak jsem ještě dostal rekťando. No, tak musím říct, že tohleto video stalo asi pěkně za hovno, dámy a pánové. Stal jsem 4x rek docela brzo. A když tak dejte vědět v komentáři, jak se vám tahleta hra líbí. Případně bych udělal ještě další epizodky z toho, mě osobně to baví. Půjdu si asi zahrát mimo natáčení, já jsem schválně zvědavý, jak se mi bude dařit. Tahle ta epizoda teda stála docela za hovno. Moc jsem toho nepředvedl teda, akorát jsem vždycky získal nějaký loot a nějaké zbraně a pak jsem dostal kulky mezi oči. Takže nic moc, vím to. Doufám, že to příště bude lepší. Tak nějak potrénuju, dejte vědět, jestli se vám tahle ta hra líbí. A případně si chcete ještě třeba nějaké pokračování téhle hře. A já se na vás budu těšit u další případné epizodky. Mějte se fajn a zatím čau.